No a další na řadě jsou lvy, takže se podíváme na lvy. Lvy a jejich listopad. O čem bude lví listopad? Tahle karta nám tady vypadla, takže o rovnováze. No a i tohle. Tohle bude asi na těch vážkách. Tady jsou váhy, budete rozvažovat, budete se víc než kdy jindy v listopadu setkávat s důsledky svých činů. Budete sklízet úrodu z minulosti. Pokud jste zaseli dobře, budete spokojeni, bude vaše zahrada vzkvétat a růst. Můžete mít velké zisky, a to jak materiální, tak na té citové nebo vztahové rovině. Ale pokud jste chybovali, nebo pokud jste někde neměli úplně nejlepší svědomí, že jste něčemu nedali tolik, co si zasloužilo, nebo jste příliš netrpěliví, tak můžete mít pocit, že se nemůžete hnout z místa, že je to nespravedlivé, že máte strach, že ta budoucnost najednou není. Tady je proti sobě totiž dvojice karet, kdy jedna je má přesnou představu o budoucnosti a nebojí se jí, protože ví, že jí má na dosah a že jí má ve svých rukou. A na straně druhé je karta, kde je pravý opak. Ztracená půda pod nohama, strach z pohybu, strach z jakékoliv akce, protože mám pocit, že jakmile se tahle paní pohne v ten okamžik, ji ty meče popíchají. Možná se tak nestane, oni možná uhnou, ale ona to neví, protože má zavázané oči a je svázaná tím svým vlastním strachem. Může to mít až podobu různých iracionálních pocitů, tušení, strachu, úzkosti. Ale stačí, když toho všeho odejdete, když to vyřešíte, přijmete zodpovědnost za to, co bylo, anebo za to, co bude, co plánujete. A ona se vám ta krásná budoucnost otevře sama. Tahle paní se v podstatě bojí zbytečně. Je to jenom strach v její hlavě. Já se podívám, jak vás budou věci ovlivňovat zvenčí. Eso poháru. Takže se nebojte. Ty strachy jsou opravdu jenom vaše, naopak zvenčí tam budou přicházet nabídky, které budou mít spíše ten milý potenciál. V extrémním případě tohle může znamenat třeba i to, že dostanete nabídky a vy si nebudete věřit. Jak já bych mohla dostat takovou nabídku? Vždyť to je přece bláznoství, to se mi v životě nestalo. A nebo bude tak krásná, že z ní budete mít strach, ačkoliv budete vědět, že si ji zasloužíte. To je důležité vědět po celý měsíc. Že cokoliv se bude v listopadu dít, to je svým způsobem následek minulosti. A druhá věc je ta, že ta nabídka je pro vás tou pomocnou rukou z vlastního strachu. Je nabídnutou rukou do rajské zahrady. Jen je potřeba ji vidět. Může být i celkem skrytá. V nějaké emoci nebo v nějakém drobném gestu. Budete mít možnost třeba i odčinit něco z minulosti. Omluvit se. Nebo oplatit něco. Možná i toho se může ten strach týkat. Mám to udělat nebo nemám? Mám zachovat svou hrdost nebo nemám? Ale právě když tu hrdost necháte relativně stranou, tak ji získáte
tím, že půjdete a třeba tu svou vlastní chybu přiznáte, že se k tomu postavíte nějak. No je to pro vás složitý měsíc. Každý si z toho musí vzít to, co s ním souzní. Máte tady hodně dobrých nabídek, hodně spravedlivých nabídek, ale i strachů z nich, ale taky možnost s těmi strachy nějakým způsobem bojovat. Takže vám přeju hodně štěstí a uslyšíme se zase při prosincovém výkladu.